Sírové. Máme teda novinku, máme cvrčky, prosím vás, ale bez nožiček, cvrčky městější a jsou výborné. Pozor, já to zkusím. Ochutnajte, jasné, určitě od toho to tu je. Jo, děkuju. Nech se páči. Je to živé? Ne. Podeš nás. Don't wanna overthink it, baby. It's just me. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. No, to já vidím teda. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak just my mind. Oh. Ideální, co je s takovýmhle kouskem masa, ho nechat odpočinout. Přesně tak, aby se jakoby krev, což není krev, je to jako ta šťáva z toho masa. To je ta reprezentativní, co jste tady odvedli na pojezu vlastně. Od toho se budete odrážet dále. Čas mám rád, když to je tak jako babičkovsky nandáno. Až domů. Tak děvčata, bylo by dobré dávat z jedné strany do Frosted a z druhé strany, ať se dostane na všechny. Všem přejeme dobrou chuť, na které... Máme medaile z Hongkongu, z Londýna. Wow, to už stojí za ochutnávku. No a vy máte určitě, ten váš džin bude jiný, než je běžný džin. Až přijdeš, samozřejmě lidi už čekají, mě to je jasný. Tak Ronald už to tady sází už že tady budou všichni veselí a hraví po této show.